Tak ahoj, dneska se to už videa a dneska je bouřka docela velká. Ukážu vám ji 3, 2, 1, tak ona to lidi úplně nejde vidět, takže se omlouvám, ale fakt prší. Tak za chvilku budu tady zase já. Tak už jsem tady a teda takhle prší. No ne tak zase hrozně, teda já jsem pod altánem. A docela to tady dobrý, ale takhle vyhlížím a tady to docela dá vidět, že vám to ukážu. 3, 2, 1. Takže hezky vám to ukážu. Docela jako nejde vidět, ale jsme se, že jo, tady úřad. Tam ale dneska nezajímá, že? Budu zase tady já. Tady je celý je, ale když je bouřka teda a docela hřmí, asi to neslyšíte. Tak pa!